Zdravím vás, jsem super kavaťáka a lidičky, vítám vás u nového videa ze hry World of Tanks a dnes tedy ve středu 16. října přišla do hry aktualizace 1.26.1. Zní to tak nějak jako fádně, jedna z mnoha aktualizací, no ale nepropásněte její obsah. Tahle ta aktualizace přináší dost revolučních, nechci úplně používat tohleto slovo, ale docela dost změn, které by mohly do budoucna, řekněme, ovlivnit gameplay. Především se můžeme těšit zase na akci Mirny, tedy samozřejmě jak kdo, ale pokud chcete nový tank, nový premiák, tak byste měli tuhletu akci vnímat. Mirny, respektive tentokrát projekt Babylon, opět budete sbírat tady ten hnus a samozřejmě na konci budou bosové. Zvláště ten jeden je fakt jako zajímavý, až ho tady ve videu od VGčko ukáže, hned pochopíte, čím je zajímavý. V podstatě zase jsou tam tři bosové, zase se jako liší, ale ten jeden, to poznáte hned, čím se liší. Tohle to je stejně event, který, řekněme, někdo absolutně ignoruje, ale znám lidičky, kteří si to s chutí zahrají. Takže máme tady tyhle ty stroje, se kterými se dá bojovat. A opět tam ty obtížnosti, ten normál, hard a nightmare tam je. Nyní se kromě doměny řídí množství Miria, které máte použití schopnosti, no. Výborně, takže prostě bude to stimulovat, abyste sbírali co nejvíce. Což asi jako není nic proti ničemu, ale bude o to asi trošku rvačka. Tři obtížnosti, jak už jsem říkal, normál, hard a nightmare. Záleží na co se cítíte, co vám vyhovuje, ale ty odměny za to Mirny opět budou. Pro někoho by mohly být ale neúplně, řekněme, šťavnaté. Schválně, až to tam bude, jo, tady ten boss, tohle to jako co to je. Ale tak dobře. Tady má ještě ten mírný další režim, kde v podstatě půjde o to zadržet nepřátelé, co nejdále to půjde. Což si myslím, že pro někoho, kdo třeba nemá rád to standardní mírný, může být zajímavé. Každopádně odměna je nový premiový stroj. And you'll get a brand new Tier 8 premium tank. Respektive Tier 8 a jeho jméno je Nergal a podívejte se na tohleto, jako ta hlaveň. Tak jako, jak je rozžavená, vypadá to zajímavě, ale takhle nečekejte nějaký extra super duper tank, můžeme se podívat i na čísla a zjistíte, že zkrátka je to stroj jako každý jiný. Opravdu jenom v rychlosti, číselně Nergal, jak jsem říkal, to rozžavené dílo, vážně super. Možná, že by bylo dobré, kdyby třeba po několika výstřelech se rozžavilo a pak zase třeba se schladilo. No nic, čísla, Alpha 350, na Tier 8, Heavy, nic moc, Pene 215 na základu, 252 na Goldu, takže také žádný velký přeborník, minus 10 stupňů skupin dělá je super, Armor, no 230, devítky, desítky asi nepočítám, že vás budou cinkat, HP 1400 a pokud jde o maximálku, tak je nějakých 620 km za hodinu, takže počítejte s tím, že tenhle ten stroj bude velmi, velmi pomalý a asi velmi a velmi bude toužit po turbo. Jdeme dál, jdeme na další zajímavou, možná daleko více zajímavou věc, a totiž změny počasí, nebo spíše různé typy počasí. Vůbec počasí ve vodku jsme dosud neznali, samozřejmě vodní toky a tak dále, to ano, ale ne počasí v podobě, jakého zatím v průzkumných misích VGčko dává do hry. Já to vnímám jako testování, každopádně čeká vás mlha, déšť, lesní požáry a písečná bouře.
Jak to vlastně funguje? Funguje to v celku jednoduše, vidíte. Vidíte, že nevidíte, když je tam ta pouštní bouře, musíte velmi blízko k tomu tanku. Stejně tak, když hoří stromečky, tak pochopitelně lajtík se nemůže schovat do hořícího keře. A ještě nezapomeňte na to, že ten oheň by vás měl zraňovat, takže měl byste se vyhýbat ohni v lese. Samozřejmě bude to zatím v těch průzkumných misích, ale myslím si, že je to takové, co si budeme povídat. VGčko testuje, co se nám bude líbit a co se nám líbit nebude. Trošku podrobněji k tomu počasí VGčko už ukázalo, jak to bude graficky vypadat. Jako vypadá to pěkně. To musím říci, že to se jim povedlo. Třeba ten oheň, tady vidíte na murovance. Pak se můžeme podívat také na mlhu. Mlha také zrádná v tom, vy budete muset najet do vyznačeného, řekněme, okruhu, ale ne vyloženě kruhu. Ono je to takové spíš jako brambora. Budete muset najet do toho území nebo do té plochy a pak teprve můžete spotnout někoho, kdo v té mlze je. No. Takže vlastně vy to máte tady tu plochu vodní, ostrovní, do které musíte vyloženě vjet, jinak třeba když budete tady na kopečku nebo na tom sniper balkonku, tak vy tam nemusíte vůbec nikoho vidět. Takže bude to zajímavé, bude zajímavé si to vyzkoušet. Samozřejmě třeba ta mlha, ta bude na té předsunuté základně a na fjordech, ta pouštní je pouštní písečná bouře, jenom na pouštní řece zatím, stejně jako ten lesní požár na Murovance. No a potom déšť, tak ten zase na Westfieldu a rybářském přístavu. Přičemž déšť zase, je to jako u té mlhy. Vy nikoho neuvidíte, ztratíte z dohledu i své vlastní spojence a až když vyjedete do toho vyznačeného pole, tak teprve pak někoho uvidíte. Velmi zvláštní, plus počítejte s tím, že bude to více klouzat, což je v pořádku, tomu celkem rozumím, tomuhle jaksi doplňku celého tohohle nápadu dávám samozřejmě palec nahoru. Úmysl je fajn, prostě implementovat do hry něco, co více připomíná realitu, co více to jako zase atraktivní. Graficky, což o to, vypadá to pěkně. Teď jde o to, aby to bylo dostatečně vymakané a případně by se to dalo vypnout, nevím, nebo jestli tam bude nějaké prostě procento, že budete zrovna dostávat pak tuhletu a tuhletu mapu. Zatím tedy jenom průzkumná mise. Určitě prozkoumejte a schválně můžete také napsat do komentářů, co si o tom myslíte. No a pro, řekněme, hráče, kteří chtějí hrát na vysoké úrovni, tak je tady klanová záležitost manévry. A hrajte dvakrát, cíl bude vjezdit si nový střední tank. A samozřejmě počítejte s tím, že je to ruský střední tank. Nicméně, pokud chcete ST-62 verze 2, tohle macka, tak manévry budete muset zahájit. Zase stejně jako u Mirny, prostě je spousta hráčů, kteří různé ty rankedy a podobně mají rádi, ale trochu si říci, že je to pořád nějaká minorita docela značná. Víte, že on má ten systém toho nabíjení a la ti Rusové, takže docela rychle to flusal ty granáty. No a doposud nezmíněná jedna také zásadní věc. Schválně jsem zvědav, co na to řeknete. Určitě jste někteří z vás zaznamenali, že VGčko chce umožnit výměnu celého jednoho tech tree, nebo respektive celé jedné větve, která pokud se vám nelíbí, tak ji můžete vyměnit za takovou, která se vám líbí a kterou nemáte vyzkoumánu. Vy se samozřejmě zbavíte těch tanků, které jak si vyměňujete, které dáváte do téhleté výměny ve výzkumu, ale můžete přijít k větvi, která vás bude více bavit, bude, řekněme, lepší. Zatím tedy se má jednat o jednu větev, bude to časově omezeno. Pokud to bude nějak pravidelně, asi by to bylo fajn, přičemž nebude to zadarmo, to jste si snad nemysleli, nebude to zadarmo, budete v podstatě platit rozdíl v expech, které jste potřebovali na tu kterou větev, s tím, že nová pokud bude dražší, tak doplácíte. Půjde tedy o tanky týru 6 až 10, jak říkám, otevře se vám celá nová linie
a zároveň se vám smaže ta již vyzkoumaná. Chce to rozhodně přemýšlet, hodně přemýšlet, protože VGčko vám nedá možnost nějakého resetu. Prostě jednou se rozhodnete, kliknete, uděláte, vyměníte a hotovo. Co se týká výměny samotné nebo toho placení, tak můžete kromě goldu využít další zdroje, to znamená frýčka, bony a tak dále. Tady máte to tlačítko a když se podíváme, jak to vypadá celé, tak jednoduše nahoře máte to, co chcete, dole v té spodní, v té druhé linii, tak tam dáváte tu větev, kterou naopak nechcete. A co se mi strašně líbí, líbí se mi, jak tady VGčko dalo vlastně do toho druhého screenu, ne, do toho druhého screenu ne, tady ještě ty zdroje, takže tady máte ty národní plánky, máte tady univerzální, jak jsem říkal, bony, frýčka, ta cena, ta se bude samozřejmě lišit, ale tady tenhle ten screen, to se mi strašně líbilo, prostě, co asi v dnešní době jiného vyměnit nebo čeho se zbavit, než linie na Type 5 Heavy. To se mi strašně líbí, že zvolili zrovna tohle, no není to náhoda, že? Vy v podstatě, pokud budete mít tanky třeba tady u pady Bčka, kdybych měl to M445, měl padestovku, nebo jenom M445, tak mi to vymění ty tři vozidla, to znamená 50stovku, 50-120 a pady Bčko, to dostanu a zbavím se OH Type 4 Heavy, Type 5 Heavy. Zkrátka, vždycky je to, co nemám, tak mi to dá a naopak vezme zase. Je otázka potom, jak často to bude, jestli to bude opakovaně a vlastně jak to bude i nákladově. Myslím si, že tohleto by nemuselo být vůbec špatné, protože spoustu z nás má tanky, které už dnes nestojí za nic, prostě nějak jsme je doexpili, ani nevíme jak. A místo toho, aby se nám válili v garáži, tak si to můžeme vyměnit za něco, co se nám bude zamlouvat. K té výměně ještě několik podrobností, aby náhodou někdo z vás nedostal infarkt. Tak jak jsem říkal, tiery 6 až 10 můžete vyměnit, vyměnit třeba pouze jenom tier 10, pokud jej nemáte vyzkoumaný a naopak desítku nějakou nechcete. Co se týká vybavení, tak to vám šoupnou do skladu, a to včetně toho vylepšeného nebo experimentálního, takže o nic takhle nepřijdete. Stejně tak úrovně plného vylepšení budou přesunuty na nová vozidla, takže zase neměli byste o nic přijít a také obdržíte kompenzaci v kreditech za vylepšení nainstalovaná na vozidle, které vyměníte, což je také fajn. Moduly všech vozidel, kterých se vzdáváte, budou odstraněny a jejich výzkum bude vynulován. Vozidla, která získáte, budou mít vyzkoumené a zakoupené všechny moduly. Takže můžete být úplně v chillu, skutečně si to chce jenom promyslet, co chcete, čeho se chcete zbavit a naopak, co si chcete vyzkoumat a něco za něco. No a co se týče těch zkušeností, co máte nahraných na tancích, které vyměníte, tak budou přesunuty na vozidlo první úrovně daného národa, takže pak se nedivte, že na té jednice tam máte expu jak blázen. A úplný závěr vyplníme rychlým pohledem na onen desítkový ruský stroj z manévru ST-62 verze 2, Alfa 320, průbojnost 260 na základu, 330 na Goldu, 1950 HP, 50 to jede, takže není to nějaký ultrarychlík, ale asi to dokáže změnit pozici na mapě. Co nepotěší, tak typicky ruské sklopení dělá minus 6 stupňů, bída. A ten zásobník, 3 granáty, 33 sekund na jeho úplné dobytí, ale to vás nebude zajímat, protože má to zase tu mechaniku, že vystřílíte všechno a vlastně máte nejlepší poškození za minutu, ne jak u Projeta čekat na ten první a ty ostatní nestřílet, takže tak. No a doba mezi výstřely 2 sekundy, to jste viděli v tom videu, že to bylo docela blesku rychlé. Ještě se podíváme na armor, na věži je nějaký armor. Máte dohled 390 metrů, takže slepé to úplně nebude. Rychlost 50 dopředu, 20 dozadu, to už jsme si říkali. Takže to je aktualizace 1.26.1. Viděli jste, co všechno je nového, co všechno v této aktualizace přichází. Ono to bude přicházet postupně, jak už jsem říkal. Ale není to určitě zanedbatelné, hlavně co se týká počasí.
zajímavá to věc. Vyzkoušejte Mirny, pokud vás to baví, tak určitě zase vám to vyplní nějaký čas, protože lidičky už se také nezadržitelně blíží, co? No, vánoční operace. Mělo by to být někdy snad na konci prvního prosincového týdne, takže z pohledu dneška nějaký měsíc a tři čtvrtě a máme tady sváteční operaci. Vánoce ve vodku. Tak se na to připravme duševně i finančně. Teďka aktualizace 1.26.1. Napište do komentářů, co z toho vás zaujalo, jestli budete usilovat o nějaký ten tank, jestli budete hrát nějaký ten režim a hlavně, co říkáte na to počasí, protože říkám, to je možná okno do budoucnosti. Neříkám, že teď je to všechno super duper, ale nějaký koncept zajímavý to je a proč si to nevyzkoušet. Tak to je všechno, díky moc za pozornost, mějte se, já se budu těšit u dalších podobných informačních videí a samozřejmě u mých standardních recenzí, replayů či návodů z vodka.